On my neck, chrome drop top. Zdar se, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady na Skywars na Mindflexu se Johnem the Falconerem. Ježiš. Surprise, motherfucker. Zdravím všetkých tu prítomných i neprítomných. Ako som hovoril, zdravím vás. Ja som Johnny a vítam vás u nového videa. A pre tých, ktorí to pozerajú u mňa, tak ja som Johnny a ja vás vítam pri mojom videu. A teraz to jakou trošičku uvedie všetko, pekne krásne. Takže točí to teda i tady Jean de Faper. A točím to teda i já. Klidně se podívejte co na jeho pohled, bude to určitě velmi záživné. Zkoušeli jsme si jednu hru, já jsem tam na všechno rašoval. On tam celou dobu těžil nějaký shit. Pojďme na Craft Cube a potom uvidíme. Takže ještě obsahem videa bude, že teď dáme jednu hru Skywars tady a pak dáme jednu hru Skywars na serveru Craft Cube a vy můžete, napište mi do komentářů, napište i mu, který Skywars si se vám líbili víc, jestli ty na Craft Cube nebo ty na Mindflexu. Můžete to napsat i teď, ale pod podmínkou, že jste zkoušeli oboje. A pokud jste to neskoušeli, jestli koukejte dál, protože my jsme profesionální korby a skillerky a ukážeme vám, jak se to hraje. Jinak teda hrajeme na serveru Mindflex, po IP bude v popisku, i druhého serveru bude IP v popisku. Za předpokladu, že bude video příliš krátké, tak se přesuneme ještě na Hypixel a možno tam dáme ještě jednu hru. Lebo tam majú tiež nové Skywars. To je jedno. Ale to je len v prípade, ak by sme to veľmi lamili a keď nás rýchlo zabijú. Inak video z Mindflexu o tom, že tady je nieco takového, som teda videl u Oliho. A Faper to má asi ode mne, že jo? Ode mne si zistil. Jo. Takže ja vlastne, Mindflexu som nebol asi pol roka. Kdyby to natočil Oli, tak nevím, že to nieco takového je, takže i když jste to asi všichni viděli, koukněte na Oliho. Kdyby to neřekl on, tak vlastně není tohle video, protože já bych o tom nevěděl. A u nás to asi můžeš portnout. Oh, damn. Tak jo, a já jsem tady velká rich bitch na Mindflexu a tak jsem si koupil tady toho prvního kita. Kita jsem chtěl říct, ale je to kit. A není co dělat, takže jo. Já jsem tady na Mindflexu dlouho nebyl, bych ti řekl pravdu. A dlouho jako pak dlouho. Já jsem totiž strašně dlouho nebyl, kámo. Ale na Krysíka nemám, ten to nebyl 69 dnů. Když jsem se koukal do friendů. Tady to možná nenapsat taky, ne, nejde, tak mám čas. A pokud jsme se teda vyhrát, dáme tady jednu hru tady, pokud na ten Craft Cube a. Jinak, pokud jste teda neviděl video od Oliho, tak on tam, když vytěžíte tady tento, tak z toho vypadne už hotový ingot, z toho ironu, tak. Je to prostě strašně super, tak krásný a nádherný. A tady je jedna česká, myslím říct. Počkej, když jsem půjde toto. O, ej kámo, nešla pět na ten červený shit. Jinak se propadne, řek malá. Papere, čau! Hej, hej. Čau. Hej, jo, jsme vedle seba, ahoj. Jo. Takže mám tady takový teda slepičky, které mu snáší, já ji nemám. Divný, to je jedno. Tady máš slepičky na mě. Já slepičku. No to je jedno. A když se teda teď podívat na to zlo, tak já vytěžím, teda potěžíme, já udělám si k tobě vrnou cestu. Hej, okay. Papere, zhoď si ten red cent. Na tvoje straně už je zhodený. Já jsem ho zhodil. A na cestu na toho ne. Ten týpek ti může udělat menší anální sondu a to nechceš. If you know what I mean. Jo. Jo. Máš taky to s tím, jako nechci si nějak pospívat, ale máš takový trošku padnej smích, já si teda směju líp. Jo. já tam tady natěžím ten iron a bych teda, jak vy ještě vidíte, prostě padá z toho ingot, což je super. Mně přijde jako mě totálně kruťácká věc. Já jsem si nikdy třeba netěžil věci na Skywarsu, protože jsem to kvůli nevypalovat. Mně prostě to nechtělo. To, a jsem furt línej, já jsem prostě strašně jiná směr. Já ho hodím, ale koule mám koule.
A tak. Máš vajíca. Já nemám vajíca. Jak nemáš vajíca? No prepáč, jako toto jsem si o tebe nemyslel. Děkuji. Jak nemáš vajíca? Ale ten kaktus je hustý, můžeš si vzít tu hlavu. Jak nemáš vajíca? Jo, koukej, papere. Já volám kaktusu. Jo, oh, damn, nigga. Někdy si ale budem kaktusáci. Budeme kaktus army. Kaktus army. Jo. Tak tomuhle teda dávám jeden bod plus, že tady můžeš mít hlavu kaktus v téhle mapě. Já někdy tady teda jako, nevím kolik je tady map, ale hrali jsme předtím jinou. A takovou houbovou. A vzhledem k tomu, že Faper nastavil v mým respektu, že houba je rainbow, takže to všechno píkalo. Tak to se stává. Fapere, já jdu k tobě, jo? Jo, pač. Nemám oka, pojď vůbec stejného strany. Ty mu jeme. Ne, víš, co dělám já. Ne, aha, já potřebuju... Jo, já mám. Já jsem si, že ty diamanty, co na tom ostrově, jsem na to teď zapomněl. Funguje to, ty diamanty fungují, všechny orečka fungují, takže pokud vytěžíte, tak z nich budete mít rovnou tu hudu, nemusíte to přepalovat. Vlastně diamanty tak fungují i normálně, jsem si tady ve Steamu. Ne. Jo. A teraz mi to lagu. On tak to lagu je furt, takže easy. Jinak pokud jste neviděli, tak jsme s Faperem točili i minulé video, což bylo Egg Wars. To je taková bezstolní minihra, když se to podívejte, byla to celkem sranda. Ty jsi mrtvej? Jo. Ty jsi mrtvej? Já jsem... Nie, já jsem to nadal v jaskyni. Jo. Byl jsem se lehko. Bych ti nemyslel bylo tak... Nech toho! Nebo tě poškádlím svým mešem. A ty jsi to sám sem, když se tak udělej takhle dlouhej, takže nechtěj by ti zajelo až do krku. Počkej, já si spadnu nějaké ještě šípy. To je někom paná slabička, to bych nechtěl. Mně to spadlo strom! Mně se tu připadalo strom! Kámo, jsme retardí, utíkej pryč, protože on to vlastně končí. A to proč? No protože, aby jsme nekempili, jak malé... No co budeme dělat, ale... Pojď tady cesta. Ne. To šodí čistý kriploide! Lebo bychom po něm neprošli, ne? Když dá se po něm chodit? Jo! Aha. Sorry. Pozor, střelila po něm vajíca. Je to úplně jedné, jeho problém. Kámo, mě skoro zhodil. Tak to je. Ty vole, tak ten se toho nebal. A ty že... My se radši už tam tohle hlavu kaktus láká pryč. Kaktus Army má si ze své výhody, že jí bude strašně hezky, ale... Pojď to zabít. Nestíhám. Ne, oni došli do mě. Ne. Sakra, zabil ma. Ne. Jakum, zabil ma. Ne, no to je strašně hezké, šešiu. Ne. Jakula nezabiješ. Jakula nezabiješ. On bude mať čat, neže nabíjám, kámo. To úplně jedno, co máš. A zase sa mi to lagu. Ale mi nezabíješ. A teraz potom... Nejde za tebou! Nepočuješ? Jde za mnou. Nie, nejde. Dobrej. To počkej, tak co mám ale jako já dělat? Jo, jo, ty. Jakula army! This is... Jakula. Počkej. Tvoje miniony tě zklamal. Ne. Já to druhej! Taktika počkat je dobrá, protože jsem druhej, tak dobrý, no. Přesně jsem skončil dřív. OK, takže tohle byla hra Skywars na Miflexu a teď se teda přesuneme na server Craftu. To jsem taky retard, no jdem tam, ten. Oh damn! OK, tak jsme zpět a my vás tady dáme ze Skywars lobby na serveru, jak se to jmenuje, Cube Craft. Games. Jo, Games a ne Craft Cube, já jsem se zpátil, pardon. A tak tedy jdeme na to, tady jsem tady ještě nehrál, tak a jako to stejné se může vlastně říct i o
Mindplexu, protože tam se vydá druhou hru. Tak na to. Ako vidíte, ja som to tu už tak trošičku aj hral, pričom moje štatistiky nie sú veľmi v pohode. Ale to je úplne. Statistiky. Čo tam máš? Wins 4, kills 35, deaths 45, games played 49, arrows shot 189, arrows hit 73, box broken 971, box placed 431, distance walked 19998 a time played po slovensky 2 hodiny 50 minút a 0 sekúnd. Ten pocit, když máš všude nulu. Tak, okay. Hej, kamo dve, to je slušení vlk, to je nějaký týpek vlk, okay. To je tenhle. No, a? Ježiš, já jsem si pečo pojil. Kde? Nevím, někam tam nahoru, ten třetí z 16. Koliko? Ježišmarja. Jen taková hobová mapa. Hobová? Jo. Ježišmarja. Já se odpojím. Jo, asi vím. Jo, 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 jsi tady. Jo, dobré. Nice, já jsem retard. No, zatím to tady vypadá jako, že tady ten ostrov je malinký, to je taky malinký, takový... Jo, kámo, lenže až keď otvoríš čestky, tak potom uvidíš, co tu jsou za věci, pokud to nějak... Dost dobrý. Skywarsky jsou tady na Vortex PvP, to jsme točili, ale jsem to několik. A jinak, další naše společné video ty potom ne, bude z takové jedné super hry. Kterou vám nebudem říkat, jak se jmenuje, ale určitě všichni znáte. A budeme se tam požírat. Je to úžasná hra. Ano, budeme se tam požírat. Jo, kámo, budu overpowered čestky a bude night time. Bude co? Úplně prostě krupe. Teraz uvidíš, jaký budeš mít věci v čestkách. Sapu sérieš normálně. Pardon za výraz, ale sapu sérieš. Tak jako, pokud, ježišmarja, co to je? Co to je? To je strašně OP, to se pak nedá hrát. No právě je to potom o skill score. No, že já nejsem skill, že? No je to tam že máme jednu čestku, tak to se celkem blbě. Dobré, mám Wuchondos. Ale jsou dvě, aha. No to prdele, co to je? Dobré, už. Protection. To je lepší. Dobre, takže meč mám sharpness 5, nie 4 iba, nevadí. Lok tu mám punch 3, ten sa mi bude viac hodiť. No sa púlia. Mám knockback Fudia. Aha. LOL. Tady mám ani Fudia z Galka. A mám Notch Apple a stack malých jablek. A stacky lahviček. Niekoho som zabil. Zabil jsem dalšího. Ne. Ty krása, já jsem krivý jak hladu. Dobrá, já si musím spravit trošičku poradu dvojce. Dobrá. Moja základná strava... Počkaj, protože Já mám úplně nice věci. Já těž. Až na to, že jsem full. Ale to nevadí. Zlaté jabka. LOL. LOL. Já si tu super... ne. Jo, tu super se skoro tu jsem ustřílel tolikrát. Dobre, všetky hovadiny, ktoré nebudem zaklávať. Sakra, kámo, ja som také v prdeli. Prečo? Pretože to bude taký nasraný týpek. Prečo? To si spravil, jakú? Tak, no práve to nebaví, toto, ne, dneska je možno na tři... ...prdele toto. Týpek si tam proste udelá kempičku a střílí mne. Jo. To je strašně těžký. A hej, ale počúvaj ma kámo, teraz akurát niekto zvolil, že overpower česky, inak to sú trošičku horšie veci. A niekto to zvolil aj night time, to znamená, že... Jo, ďalšieho, nie, to som nebude. No, takže...
pokud chcete vědět, jak skončila tahle arena pro Fapera, tak se určitě koukejte na jeho pohled. A já se z mého pohledu zloučím a u dalšího videa se vám budu opět těšit. Ahojte.